Dobrý den. Česká hokejová reprezentace poprvé v historii nepostoupila na vrcholné akci do čtvrtfinále, když vypadla v předkole play-off olympijského turnaje se Švýcarskem. V dalším dílu Hockey Focus podcastu rozebereme výkony i budoucnost národního týmu po brzkém konci v Pekingu. A o dnešních tématech budou diskutovat hokejový expert ČT Sport Milan Antoš. Zdravím všechny posluchače, dobrý den. Do Číny zdravím redaktora deníku Sport Ondřeje Kuchaře. Ahoj kluci, dobrý den. A dalším hostem je Petr Musil z webu ČT Sport.cz. Ahoj, přeji příjemný poslech. A od mikrofonu zdraví Tomáš Randa. A já jenom připomínám, že se svými komentáři a dotazy můžete zapojit také vy, diváci. Švýcarsko vyhrálo v předkole 4-2 a tak Češi na turnaji dohráli. Na mistrovství světa v Rize ani na olympiádě v Pekingu nezvládla reprezentace pod vedením Filipa Pešána úvodní vyřazovací utkání. Milane, co týmu podle tebe dlouhodobě chybí v těch rozhodujících duelech? To nevím, co v těch částech, furt se bavíme o té střelbě, to asi všichni posluchači už několikrát slyšeli, to zakončení je prostě velký problém, je to problém toho, že to není ani u juniorů, to zakončení je prostě žalostný, ale co mě překvapilo u tohohle posledního zápasu se Švýcarskem bylo, že ty Švýcaři byli prostě pracovitější. Tím neříkám, že náš tým byl parta lenochů, ale chci spíš říct, že oni opravdu v každou chvíli udělali ten krok navíc, byli prostě agresivnější a ve chvíli, kdy se začal lámat zápas, tak už nebylo co tam dát, jak zařadit tu další rychlost a vyrovnat se jim. Takže já, když jsem to potom viděl a zhodnotil jsem si to zpětně, tak jsem si říkal, že ten český tým měl strašný problém v tom, že vlastně pořád museli hrát jeden na jedno a ty Švýcaři dělali dobrý rozhodnutí, drželi se na kotouči a to si myslím, že byl problém. A to, když to vemu celkově, tak my jsme měli nějaký období, kdy jsme prohrávali ve čtvrtfinále se Švédy a vždycky jsme říkali, že zase Švédi ve čtvrtfinále, to zase prohrajeme. A teďka už prostě máme problém úplně s každým. My máme problém s Dánskem, my máme problém se Švýcarskem a kdybychom hráli s Lotyšskem, tak budeme hrát možná taky 2-1 nebo 3-1 a bude to jako vyrovnaný. Takže to jako je špatný signál vůbec celkově. Abych možná na to navázal, jak řekl Milan správně, jo, velký problém góly, to jsme tak nějak čekali. Další problém, který se stále opakuje a není překvapením, ale tak nějak tenhle turnaj ho v mých očích extrémně zvýraznil, tak to je práce v prostoru před oběma brankami. To myslím, že nám jako šíleně chybí, hlavně v útoku ten důraz do branky, takové ty vypracované nehezké góly z brankoviště my prostě vůbec nedáváme, přitom inkasovali jsme jich spoustu, ale to též i na druhém konci ledu. Jako několikrát jsme si říkali, jak můžeme nechat hráče takhle lacně dorážet, neatakovat ho. Byl toho důkazem i první gól od Švýcarů, kdy hráč tam zpoza branky dával puk do betonu Šimona Hrubce, ten se odrazil, Ambil dorážel. Žádný jiný tým by toho hráče nenechal ani ten puk nahodit do Hrubce. Prostě přijel by a odvez by ho na vidlích, na plexi dozadu, ale Šulák mu jako jenom blokoval hokejku, ještě navíc z vrchu. Takže, že jo, Milan to zná, z vrchu přiložíš hokejku, ze spodu ten hráč normálně může hrát prostě. Mohl ten tu přihrávku provést. Bohužel my nejsme důrazní, jak říkám, na obou koncích ledu. A ještě mi napadá, co mě teda zarazilo z místa, že ten tým českej jako nežil. Už od druhé třetiny ta střídačka byla mrtvá, už jsem tam neviděl takovou tu chuť, občas cítíte z toho týmu i z tribuny, že prostě tam je pořád ta síla a ta chuť s tím zápasem něco udělat, otočit ho, ale to tady teda nebylo a naopak jako čím víc byla jako omdlévala střídačka Čechů, tak o to více žila střídačka Švýcarů, kteří zatím šli teda neskutečně a bohužel naprosto slouženě vyhráli. Nebyl to žádný jako upachtěný, těsný haluzácký vítězství, ne, naopak jako kontrolovaná, zasloužená výhra Švýcarů. No, mi přijde, že prostě naši už hráči věděli, že to je, jako když to trošku řeknu expresivně, jako že to je v pytli, jako v průběhu toho utkání, že věděli, že s tím jako nic moc nemůžou udělat a když na to navážu, tak obecně vlastně i soubojovost nejen před bránou, ale i v těch jako rozích mi přijde, že jsme to nějakým způsobem prohrávali, že vlastně poslouchal jsem nějaký tvůj příspěvek, dokonce Ondro z Pekingu,
pro Deník Sport a říkal si, že Švýcaři trénovali prostě souboje u mantinelu, nebo jak se prostě chovat u mantinelu, jak vyhrávat ty souboje a že to bylo prostě jedna ze součástí tréninku. Nevím, jestli na to Milan naváže, jestli tohle je jako častý, spíš se trénují samozřejmě nějaký speciální formace rozjíždění akcí a tak dále, ale i tohle strašně pomohlo, že najednou to byli úplně jiní Švýcaři než v základní skupině a to utkání, když jsem viděl, tak my jsme se vůbec do toho předbrankového prostoru nebo do toho slotu nedostávali. Až možná potom druhá, třetí, třetina nějaké šance tam byly, ale to bylo takové jako obehrávání a vůbec jsme prostě se nedostali do toho jádra, do těch prostorů, odkud jako padají branky a proto to bylo jako tak strašné nakoukání, protože neustále Červenka, Kovář, Krejčí byli přišpendlení jedním hráčem švýcarským prostě na mantinel a strašně bojovali a šlo to strašně stuha. Tam ty postřehy jsou dobrý, já k tomu možná z praktického hlediska. Každý ten trenér volí jiný trénink, to znamená to, co volil Filip Pešán, nemusí volit švýcarský trenér. Co je velký problém českého hokeje, mimo toho zakončení, je opravdu hra před brankama. Jak před tou svojí, tak před tou soupeřou. My celkově hrozně milujeme hráče, kteří si hrajou s pukem a kteří jako vypadají pěkně. A teďka poslední dobou, já když to vidím, tak my vlastně chceme pořád jenom malý technický hráče, který vyrůstají strašně rychle. Jo. Ve 13, ve 14 letech už ty kluci vypadají dobře, v 15 jsou super, protože prostě on má 180 cm, umí to s pukem a zapomínáme na hráče, který potřebujeme nutně, a to jsou 190 cm hráči, kteří si stoupnou před bránu. Ta výchova vůbec není, nepomáhá tomu vůbec nikdo, ani rozhodčí, který neustále přerušují hru, když tam někdo do někoho vrazí. Pár let zpátky já jsem vedl velkou těžkou debatu s lidma, tu debatu jsem prohrál, kdy se omezilo hra do těla u žáků. Jo. Já jsem říkal, prostě nejde to, jakmile přestanou ty hráči hrát do těla a vy je to chcete v dorostu naučit, už se to nenaučíte. Ten hráč prostě je překvapený, že do něj někdo vlítne. Já když jsem viděl ten zápas těch Švýcarů, tak ty prostě opravdu hráli do těla. A to je prostě výchovou té soutěže a další. My jsme to omezili, dokonce už i v souhlasném souboji prostě pískají rozhodčí, že to je faul. Prostě faul je hlavně hra hokejkou. A to, co říkal Ondra, já jsem viděl první zápas, myslím, Rusko-Švýcarsko. A tam ruský beci vůbec ty Švýcary před bránu nepustili, ale vůbec. Já na to koukal, to bylo 1-0. A já jsem si říkal, sakra, teď ty Švýcaři vůbec nemají šanci dát gol, protože se tam nedostali. Oni byli tak dobře postavení, že tam vůbec jim neumožnili, aby tam hráli. A to je to, o čem mluvil právě Ondra, že prostě si dobře stoupají, mají to dobře natrénovaný, mají to v sobě a v těch předbrankových prostorech potom je to složitý pro toho protihráče se tam dostat. Ale je to opravdu věc tréninku. Je to dlouhodobý návyk, který musíte dělat. Když se po tady tom úvodním kolečku přesuneme, řekněme, k jednotlivcům, pojďme si zhodnotit výkony vybraných ofenzivních opor týmu. Milane, jestli bys ty konkrétně začal u Davida Krejčího, protože na něho byly kladeny velké nároky, byl hodně vidět, ale z mého pohledu třeba ten jeho přínos v přeslovkách nebyl možná až takový, jak by se očekávalo. Jaký byl tvůj pohled na výkony Davida Krejčího? Já jsem ho viděl před odletem do Pekingu hrát extraligu. Byl jsem sám zvědavý, jak bude vypadat na olympiádě. Nepřišlo mi, že v tom závěru měl nějak extrémní formu, ani bodovou, ani herní. A proto jsem víc jako čekal, co se bude dít. Ten výkon, který on tam předvedl, mě vůbec nepřekvapil, protože on prostě hokej umí a to, jak ho vnímá, kde se pohybuje, to je prostě dlouhodobý návyk z NHL, je to skvělý hráč. Okamžitě se s Romanem Červenkou dokázali doplnit těch přesilových hrách, dokázali dobře odstupovat na ty puky, nějaká spolupráce tam byla. Já osobně jsem nečekal, že přijel McDavid, který si veme puk za bránou, projede celý hřiště a dá gól a budeme slavit, protože on i ta Olomouc, kde hraje, tak hraje v nějak. Není to úplně tak úspěšný, jak já jsem si představoval a proto jsem jako takový ty velký věci od Davida Krejčího trochu brzdil, ale věděl jsem, že on bude, nebo věřil jsem, že on bude prostě s dobrou součástí toho týmu v první nebo v druhé formaci a že bude
cítit v té hře. Že prostě, když se podíváte na ten hokej, tak uvidíte, že tam je David Krejčí, který dokáže ten puk rozdat. Takže za mě jako pro mě to nebylo zklamání, řekl bych, že odehrál standard, který jsem od něj očekával. Možná ještě teda doplním, jestli je pravda, že nedal rozhovory po zápase se Švýcarskem v mixzóně, tak tím mě teda trochu zklamal, jestli to je pravda, jestli nebyl zraněný a třeba tam neodkulhal, ale pokud opravdu odešel naštvaně z toho zápasu, chápu, že člověk má nějaké emoce, ale prostě ty lidi čekají zrovna na vyjádření právě takovýhleho hráče a moc mě mrzí, jestli opravdu to bylo spíš z té naštvanosti než z nějakého zranění, nebo že prostě nechtěl dát ten rozhovor, tak to je pro mě velký zklamání. To bych teda jenom doplnil, že na 99% tam žádné zranění nebylo. Na druhou stranu David Krejčí už během turnaje to bylo znát na něm ta únava, protože Milan řekl, byla to hvězda našeho týmu a možná i celého turnaje. A fakt tady s ním chtěl mluvit úplně každý. Každý novinář ze všech zemí, po každém tréninku na něho čekali a vždycky dával rozhovory. A i třeba po těch minulých zápasech, on než obešel to kolečko televizí, rádií, a když přišel k nám, jako na poslední stanici k nám píšícím novinářům, tak už byl často tak unavený, se opřel a fakt jenom poprosil, že dáme 3-4 otázky a půjde, že ho fakt hrozně bolej nohy. Což takhle, že jo, to měl dřív třeba Jarda Jágr, který několikrát v těch na velkých turnajích říkal, hele, já fakt jako jdu do šatny, sorry, kdyby to bylo jak ten HL, abyste mohli za náma do šatny, klidně rozhovor dám, ale já prostě tady nedokážu stát teď po zápase u vás 10 minut a žvanit. Úplně respektuju. David Krejčí byl oslovený s prosbou o rozhovor, o pár otázek. Ani se na nás nepodíval, rovnou mašíroval do šatny. Ostatní kluci tak nezachovali. O to větší tím mám respekt, že i po takovým zápase a turnaji fakt Roman Červenka tam strával snad 10 minut. Na konci měl až jako na krajíčku, bylo vidět, jako to strašně mrzí a jako to semlelo. Protože on jako kapitán si to bral i poměrně jako osobně a na vlastní záda, což je velice správný. Toto je Šimon Hrubec, který nemusel se u nás zastavovat, že jo, prostě golman po těžkém zápase nepovedeným, ale mluvil. David Krejčí byl jediný, který odešel a je to takový mínus na jeho výkonu. Já možná si myslím, že se čekalo i trochu víc, že zkrátka nebyl to hráč, který by vynikal. A za mě teda klíčový moment, kdy to od něj potřeboval ten tým v tom zápase se Švýcarskem, tak tam měl ukázat, že je ten lídr a tam měl to něco navíc předvíst a bohužel se mu to nepovedlo. Si říkám, jestli nebyl vlastně i nejenom únava a tak dále, ale jestli nebyl opravdu zdeprimovaný z toho, jak to vlastně dopadlo, protože on před turnajem dokonce, myslím, reagoval na tebe, Milane, říkal, že jsme tady v prostředí, kdy neustále kritizujeme tak dále, jenomže teď se prostě ten obraz té reality prostě ukázal. Myslím si, že možná, jestli já vůči němu mám obrovský respekt, to skvělý hráč, vždycky jsem se na ně rád díval, ale jestli mu to trošku prostě neotevřelo i oči, jak to tady teď prostě je, byl v Americe, za nároďák dlouho nebyl a přijde mi, jestli prostě teď to pro něho nebyla fakt jako taková i krutá realita, takže možná i z toho byl zdeprimovaný, nejenom z toho výsledku, ale obecně prostě z toho výkonu, jakože prostě, že to nešlo, tak myslím si, že i tam muselo být tady tohleto podle mě. Já jsem na ten jeho článek, kde jako vlastně mluvil o mně, tak jsem si říkal, že na to budu reagovat, pak jsem si vlastně řekl, že ne, protože on říkal, že já jsem negativní člověk a to je úplně nesmysl. Já jsem jako velký kritik a prostě kritizuju věci, které se mně nelíbějí, ale nejsem negativní člověk, všichni lidi, co mě znají, tak já jsem úplně opak toho, jo? Takže mě vlastně úplně všechno baví, nejvíc hokej, ale jenom mě překvapilo prostě, že on to vidí tak, a nad tím jsem se sám zamýšlel, jo? Že on to vidí tak, po já nevím, jak dlouho tady je, jestli tady 3 měsíce, 4 měsíce, i s cestou, kdy jsem dorazil a rozkoukal se, začal hrát, tak přijel někdy v létě a vlastně bral to prostředí jako takhle negativní. Jo? Možná máš pravdu v tom, že ho to mohlo jako, když to viděl, tak ho to mohlo jako celkově zklamat, že ten úspěch nebyl takový, jaký si představoval. Ale já opravdu jsem od něj spíš očekával to, co předvedl, protože já jsem ho viděl hrát na Kladně a tam hrál s klukama, který přišli z Litoměřic, který vypomáhali Kladnu a tam s velkou úctou, tak jak ty říkáš, tak tam nebyl velký rozdíl, jako, tam prostě on nehrál na 100%. A to je to, co jako já jsem si říkal tak, jak bude vypadat na tom šampionátu.
úplně stejnou myšlenku, když jsme tady spolu mluvili podle mě na poslední podcastu, jsem měl z Řepíka a ze Sobotky, když jsem je věděl hrát proti Kladnu na Spartě. A říkal jsem si, ty, jak ty kluci přešaltujou na tu rychlejší, na ten národní, na ten národňák, jak to bude rychlejší, kde to bude jako svěžnější. A to je prostě ta otázka, proto jsem od toho tolik neočekal, proto nejsem ani tak z toho výkonu Davida Krejčího zklamaný. Druhým hodně zmiňovaným jménem byl už před turnajem Roman Červenka. Ondro, splnil podle tebe svoji úlohu kapitána, jak řekněme na ledě, tak i v kabině? Tak do kabiny úplně nevidím, ale na ledě naprosto. To je, za mě to byl jednoznačně nejlepší útočník českého týmu na turnaji. Jo, jasně, měl 5 bodů ve 4 zápasech. Zase udělal kruček k tomu, aby ho český národ měl raději, než má, byť já tu averzi vůči němu fakt jako nechápu. Je to kluk, který národňák nikdy neodmítl, vždycky přijel. Zažil i tu ještě úspěšnou éru, že jo, je to zlatý hráč, jsme se 20 z Německa. Podal dobrý výkon, ukázal, proč je pořád platným, což vzhledem k tomu, jako nemluvil Filipe Šán před turnajem, že uvidí, jestli vůbec Červenka pojede, jestli bude mít místo v sestavě, tak nakonec to byl kapitán a opravdu jako správný lídr toho týmu. O to víc mi mrzí, že se to nepovedlo, že prostě neudělal jako kapitán, nedovedl ten tým úspěchu, který by si taky hrozně zasloužil, ale podle mě jako beze zbytku to naplnil. Já jsem shodou okolností před chvílí dodělal hodnocení, takovou nevděčnou věc, vysvědčení všech hráčů, jako ve škole se známkama. Očekávám, že zase pár hráčů, u několika z nich budou na černý listině, už několik z nich se se mnou nebaví od doby hodnocení po mistrovstvích světa a velkých akcích, tak myslím, že teď přibudou další, protože je tam i několik pětek. Ale Roman Červenka dostal 2, což je nejlepší hodnocení, jaký u nás má. Myslím, že 2 má akorát on a obránci Klok s Knotem. Ale abych to neprodlužoval, jo, podle mě to je jeden z mála hráčů, který podal to, co se od něj očekávalo naprosto a byl opravdu dobrý. Já bych asi Tomáši řekl, že já jsem to od něj očekával, musím říct. Já jsem očekával přesně to, co pokud jsem s ním hrál a vím, co umí. Sledoval jsem ho a viděl jsem taky skvělý výběr místa, počká si se zakončením, když to má rád z první, dá to z první. Jediný moment, který je a který prostě on už nikdy mít nebude, a to je to rychlé přebruslování středního pásma, který by třeba hráči FNHL nebo ty trenéři chtěli, kdy tam bude lítat jak voráček nahoru a dolů v tom obrovském skluzu, toho nikdy mít nebude. Ale jakmile se dostane do pásma, tak on to prostě vidí tu hru úplně fantasticky a je úplně, má ten cit pro to zvolit to správné řešení. Jo. A to se mi na něm líbí a taky proto si myslím, že byl nejlepší hráč stejně jako Ondra. Myslíte, že Červenkovy výkony trošku otupí ten tlak vůči jeho osobě, tu kritiku, která právě byla v těch, řekněme, posledních letech? Ne. To by otupilo, kdyby byl úspěšný turnaj a kdyby ten tým dovezl medaily, ale to, že měl Červenka 5 bodů na olympiádě, která dopadla nejhorším výsledkem v historii československého a českého hokeje, tak na to lidi myslet nebudou, že měl s proměnutím nějaký Červenka 5 bodů. Na to každý za týden zapomene. Jo, souhlasím tady s tím názorem, protože prostě nebyla medaile, nebylo čtvrtfinále, ale pro mě to je prostě furt hráč, který by měl reprezentovat a když to řeknu úplně žoviálně, tak by z národňáka měl vytěžit, co jde v posledních chvílích toho jeho věku, výkonu, všeho, tak z toho vytěžit prostě maximum. Trošku zákrytu byl třetí lídr Jan Kovář, který nebyl tolik vidět, hlavně co se týče produktivity. Jak bys zhodnotil jeho turnaj, Petře? Byl trochu v zákrytu, no, neměl vlastně teď tentokrát kapitánské C-čko ani A-čko, trošku jakoby se soustředil hlavně na ten svůj výkon a co bylo zajímavé, že trošku posunul ten výkon, nebo trochu působil jinak tentokrát na tom turnaji, že zkrátka, jak si říkal, bodově to nebylo nic moc, jenom dvě asistence, ale odvedl neskutečný penzum práce před brankou. Prostě pak měl tu úlohu, že slonil
golmanům. Pamatuju si utkání s Ruskem, tam vlastně několikrát byl tak platný, že vlastně vykoledoval nějakou potičku, pak možná i nějaký faul, a trochu mě to překvapilo, že vlastně jak se občas zmiňuje prostě ta černá práce, tak tentokrát v tom útoku ji plnil on a plnil ji jako celkem dobře. Samozřejmě, že to asi nebyl úplně jeho turnaj, ale prostě tu úlohu, kterou v té lejně měl, tak byla jako zajímavá, kterou bych hodně nečekal, a bylo vidět opravdu, že bojuje a že prostě agresivní, agilní. I tato stránka jeho se mi celkem líbila. Tam možná jenom zbytečné vyloučení ze Švýcary, když jsme vedli, tak pak byl až přehnaně důrazný a vlastně myslím, z té následující přesilovky jsme dostali gól na 1-1, že to možná chtělo to prostě hrát v pěti delší dobu a ty Švýcary trochu udržet na distanci, ale tam se to nepovedlo, možná trochu zbytečný faul, ale obecně dobře, nebyly tam body, ale tu práci před brankou měl fajn. Tak my jsme se tady bavili v tom podcastu, který byl před olympiádou, a bavili jsme se o tom, jestli to rychlostně dá. No, bylo to na něj rychlejší. Je to viditelný, že prostě ta hra, když to začne rychle plynout, tak on musí hrát v těch pásmech. Tam v tom útočním je bezvadný. A myslím si, že si, jak říká Petr, našel tu úlohu kloků v gol od Modrý, on stojí na brankovišti. Jo. Pak tam myslím, že byl ještě asi jeden nebo dva góly, kdy on tam prostě stojí a cloní, což jako on v tu chvíli umí, ale skvěle doplňoval i ty přesilové hry. Já myslím, že on zase, to je hráč, který za mě prostě odvedl to, co měl, a nečekejme od něj, že prostě bude rychlejší. Nebude, ale součástí toho týmu. A neřekl bych, že on byl ten hráč, který klopítal za týma výkonama těch ostatních. A možná teda budu trochu nesouhlasit v tomhle, protože já si prostě nemůžu pomoct, ale podle mě mezinárodní hokej míří jako dalek od toho stylu, jakým hraje Honza Kovář. On se mu nemá šanci přiblížit, dneska se hraje, hlavně je to všechno o rychlosti, o tom dělat všechno v kalupu, a on tohle prostě bohužel neumí. Honza Kovář je typ hráče z mýho pohledu, takový tý starý školy, typ Pavla Patery a těchto hráčů, kteří mají úžasný hokejový vidění, skvěle to čtou tu hru. Ale bohužel ten hokej už je tak rychlej, že zkrátka jemu chybí v těch klíčových chvílích ta půl vteřina navíc, aby to mohl prodat. A myslím si, že nemůže si pomoct, ale podle mě hráčům jako je on, už ten mezinárodní hokej prostě, už tohle pole pro ně není. A říkám si, jak by to vypadalo, kdyby tady byl ještě core hráč NHL. Protože on by v tom týmu třeba byl a myslím, že pak by ten rozdíl byl ještě mnohem markantnější jako na oko. Takže souhlasím naprosto s tím, co říkal Petr. I Milan odvedl obrovskou práci před brankou. Podobně to dělal teda už i v Pyeongchangu před 4 lety. Taky tam jako prostě bojoval, srážil se, tvrdě makal pro tým, ale prostě je to málo. Nedal ten gól, měl myslím, že dvě asistence. Zkrátka od tohohle hráče konkrétně se musí čekat body a on je nedodal. Je to jeden z těch hráčů, kteří v klíčové chvíli prostě ty body neobstarali, a jako all in all disk jenom o tohle, bohužel. Já to jenom doplním, ale v tom případě si myslím, že měl být možná poskládaný trochu jinak útoky a Kovář neměl hrát s Červenkou a ze Sobotku třeba, jak hrál proti Rusku, nebo v utkání s Ruskem. Že nakonec na něho možná stejně zbyla právě ta v té lajně taková ta práce, ta černá, jak jsem už o ní mluvil, že prostě možná ty lajny měly být poskládány trochu jinak, mělo to být rozvrstvený a tady tihle zkušenější hráči mohli být rozvrstvení do všech třech jako těch prvních útoků, aby to nebylo tak patrný, protože pak jako, myslím si, že v té lajně s ním bodoval právě Červenka, protože ty akce jako byly nějak sehrávaný na něj. Myslím si, že tohle by možná trošku změnilo ten pohled na to a možná by byl i produktivnější. Já si myslím, že on v týleně byl trochu takový jako třetí do počtu, no, že trenéři zkrátka hlavně spolehali na vazbu Sobotka Červenka, kteří se dobře znají už ze Slavie, a on tam byl jako třetí doplněk a i proto třeba byl ten, který chodil do těch soubojů před branku, protože měl tuhle roli, ale jako když odbačím úplně, tak vemte si, jako která česká lajna obstála při hře 5-5. Jako. My jsme jasně tyhle šikovní hráči s Krejčím, Červenkou a Kovářem byli vidět v přesilovkách. OK, to se od nich očekávalo, přes jsou to šikovní kluci. Ale kdo obstál při hře 5-5? Jako, já bych řekl, že bohužel skoro nikdo prostě.
i ta line první Davida Krejčího. Jasně, Sedlák s Hikou odjezdili spoustu práce, zvládli mraky osobních soubojů, ale taky to nesvedli. Jednak taky nebodovali, to jedna věc, ale ani herně to v těch zápasech prostě jako nepředvedli. Neřekli byste, že jedna lajna stabilně při hře 5 na 5 přehrávala tu druhou soupeřovou, z mého pohledu. No jo, to je pravda, taky proto skončíme devátý a nepostoupili jsme do čtvrtfinále, jo, protože prostě to celkově nebylo dobrý. Já jenom pro zajímavost, protože si prostě chci rejpnout, protože tady to mě úplně točí, tak jenom řeknu, že odebrali Slávy, protože nevychovávají hráče, tak odebrali licenci na mládež Svaz a v tomhletom národním týmu byli tři hráči Slávy. Tak to je prostě pro mě přesně to faux pas, který je tady svazový a všude. Prostě ty lidi si nevidí na zbytek nosu, protože jsou nafoukaný a vlastně nevidějí, co se kolem nich děje. A k tomu těm výkonám těch line. Já myslím, že jsme se tady o tom bavili. Bavili jsme se o tom, prostě, že Zohornova linea bude klasická čtvrtá linea. A že se to bude střídat, jak bude vypadat ty ostatní liney. Kdo mě třeba, jako musím říct, překvapil, jak byl neviditelný, byl Řepa, kterýho já mám rád, ale v tomhletom turnaji ten Michal Řepík byl prostě totálně neviditelný. To mě až překvapilo. Jako kluk, který fakt jako to umí taky. A tady buď byl teda bez formy. Možná, že to i odpovídá tomu, že hraje na jiný roli v té Spartě, nebo tam má víc času v té extralize. Já nevím, jak bych to řekl, ale mě, který ho znám a viděl jsem ho na pár šampionátech, kde hrál opravdu výborně, tak teď mě překvapilo, jak prostě vlastně jsem si ho nevšiml v tom zápase. Nebo v těch zápasech. To si byla ne, ale že on měl tuhle přesně tu stejnou pozici i v Pjongčangu před 4 lety. Byl ve třetí lajně s Birnerem, měli za úkol hlavně bránit, ale on tam měl bod na zápas na tom turnaji. Tam byl naprosto úžasný, uchvatný. A ve Spartě jako formu měl, že jo? Jemu se nedařilo třeba před měsícem, ale těsně před odjezdem naopak ty góly začal dávat. A fakt jsem si říkal, že super, tenhle hráč dodá tomu týmu hloubku, bude to ten starý Michal Řepík, tak jak ho známe. Vůbec, jako. To je právě jeden z těch, který teda dostal, bohužel, jako v našem vysvědčení pětku, protože zůstal totálně do očekáváním a jak řekl Milan přesně, jako kdybych neměl soupisku, tak ho ani nevidím na ledě. No právě to je to, co říkáš. Já vždycky, když ho vidím na šampionátech, tak to je jako hráč, který si veme puk, dokáže ho zavíst jako křídlo, on je klasický křídlo, zavést ho do pásma, vystřelit zápěstním golfem, prostě z vole. Já jsem to za ten turnaj neviděl, nebo za ty zápasy, což mě jako překvapilo. Proto jsem na to navázal, jo? Že jako od Zohornu jsem opravdu očekával, že tu lineu a že ty kluci třeba fakt jako moc chyb neudělají. Ale tady od těch jsem spíš čekal, že tam budou vidět, no? že tam bude něco navíc a to tam nebylo. Ale zase odpovídá to tomu, kolikrát jí skončili a s kým vypadli. Že? Filip Pešán zvláště po utkání s Ruskem chválil defenzivní řady. Petře, jak na tebe působili čeští obránci na turnaji? Tak už jsme to naznačili, že v tom předbrankovém prostoru to nebylo ideální, takže to je asi takový mínus. Ale o tom výsledku ale rozhoduje hlavně ta, nebo obrana taky samozřejmě, ale ta ofenzivní část jako nebyla úplně ideální, tak když jsme se trápili v útoku, tak potom samozřejmě některé ty chyby v obraně jako přijdou. A byli tam zase, tak jako na každém turnaji, hráči, kteří byli jako fajn, líbili se mi a pak hráči, kteří jako úplně propadli. No. A jako milé mě překvapil Ronald Knot, pravdu uhrával ty souboje, přesně jak jsme se bavili o té soubojovosti, tak on v těch rozích prostě byl skvělý tím, jak je urostlej. Já si myslím, že i ta rozehrávka nebyla úplně špatná, tak jako skvělý turnaj. Lukáš Klok dopředu fajn, dal dvě branky, myslím, ale někdy taky on to ještě tak má, že v té defenzivní práci občas je taková třeba riskantní nahrávka nebo hraje občas tak jako na riziko, ale tak ne, jako taky skvělý turnaj. Kdo teda jako úplně propadl, tak je Kupě Řábek a překvapilo mě, že i David Sklenička nic moc. Myslím, že po minulý mistrovství jsme řešili, nebo říkali jsme, že vlastně David Sklenička byl jeden z těch lepších obránců, no a tentokrát se mi moc nelíbil. Tak já jsem ještě nad tím tak přemýšlel, že všechny ty týmy, které jsou teď úspěšný, tak hrají s obrovskýma silnýma bekama. A
U nás je to tak maximálně Ronald Knot, pak je takový důrazný jako David Musil, který se možná do toho mohl podívat, do té sestavy v nějakém tom utkání třeba nahradit právě Jakuba Jeřábka, když vypadl stejně jako Jeřábek už z těch přesilovek, kde už potom hrál Kundrátek, tak jako nevím, proč ho jako držet dál v sestavě, protože třeba proti Švýcarům zase dva fauly, dvě podrážení, v jednu tu přesilovku Švýcaři využili, prostě nedařilo se mu, tak se tam mohl třeba podívat i David Musil, když, jak se říká, v klubu to je každý generál, ale my nemáme prostě úplně takový ty statný obránce, jako mají Švýcaři, nebo nebyli aspoň třeba v tomhle výběru, jako mají Švýcaři, já nevím, i Švédi a tak dále. Mně přijde, že tohle je teď ten trend toho moderního hokeje. A Miloš Žiha hodně stavil na těch důrazných jako obráncích a tady jich mohlo být třeba víc, tak to třeba pojďme na tom postavit a Ronald Knot do budoucna určitě, já si myslím, že má perspektivu pro nároďák. No, s těma Bekama je to tak, že tady byl strašně dlouho tlak na to, aby jsme měli mobilní beky. A začali se vychovávat beci, kteří skoro vůbec nebránili a kteří hlavně byli subtilní, protože vypadali od malinka, od dorostu, vypadali dobře, protože s tím pukem dobře manipulovali. Už jsem to říkal na začátku, tak jako máme malý útočníky, tak vlastně jsme vychováváme malý beky a každý, kdo sleduje hokej, tak ví, že prostě bek musí mít jako nějakou vejšku, nějakou váhu, nějakou sílu, aby ty hráče dostali z toho předbrankového prostoru. To je obrovská výhoda. A vy hledáte ty beky, které jsou takhle urostlí, které jsou takhle udělané a které to jsou schopní odbránit. Jo. Co se mi líbily opravdu v tom zápase s Ruskem, tam se mi beci líbily. Pořád mi ale hrozně chybí prostě ta obrovská souhra s obráncem. My jsme to udělali v některých částech zápasu a tam to mělo smysl a tam to najednou ten hokej vypadal úplně jinak. Jinak jsme se s tím pukem přesto, že se hrál na úzkém hřišti dánských rozměrů, kde ta třetina je dlouhá tím, jak se posunuly ty modré čáry, tak je prostě potřeba ty beky co nejvíc využívat. Jo. Dneska jsem se koukal na Finy, myslím, že druhý gól nebo třetí gól, přihrávka po modrý čáře do šířky mezi obráncem a nahozený puk, tečovaný gól. Jo. Myslím, druhý nebo třetí gól Finů proti, teďka, co jsem koukal, proti Švýcarům. Prostě to je moderní hokej, který se dneska jako hraje, roztahuje se ta hra na modrý čáře, zapojují se ty obránci a to jsme v některých částech toho zápasu od těch beků viděli, ale neviděli jsme ten až nehorázně hnusný důraz kolem své brány. Já si vzpomínám na svoje, když jsem ještě hrál a přijel Kaberle z NHL, byla ta výluka nebo lockdown, nebo jak oni tomu říkali v té době, neměli smlouvy. A jak on prostě prasácky mě řezal u té brány tam, kde nemám chránič, aby mě to bolelo, abych šel pryč, jak mě prostě to dával sežrat, abych tam nestál. A to je ono, takovýhle beky my teďka budeme potřebovat a musíme si uvědomit, že se k tomu budeme muset dostat. A že ty rádoby ofenzivní beci, který mají 172 cm a který jsou dobrý někde v šancelize, anebo jako pátý, šestý bek v extralize je fajn, ale vy tam hlavně potřebujete opravdu velký hráči, který to umějí úplně stejně jako ty malí, ale mají prostě o 20 kg víc, o 15 kg víc a 12 cm. A napadají tě Milane nějací hráči? Já jsem nad ní právě uvažoval, už jsme zmiňovali, nebo já jsem zmiňoval toho Ronalda Knota, ten se ukázal teď výborně, David Musil, a pak ale jako kdo dál, jako mi přijde, že i z těch mladých máme, Svozil bude skvělý, bude talentovaný, ale taky to takový subtilní obránce. Král taky, jako někdo z těch lepších, nebo důrazný Jiříček si myslím, že nejenom herně je dobrý, ale je i důrazný, ale kdo z těch dalších jako obránců, z těch silných, jako má reprezentativní potenciál? Napadá vás ještě někdo? A my je musíme začít vychovávat, jako ať se na mě nikdo nezlobí, ale tady Slováci rok tam mají Slavkovskýho se Šimonem Němcem a ty kluci to hrajou. Slavkovský je nakonec tady na olympiádě dá 5 gólů, jo, teďka dával zase gól. Jako prostě ty hráči musíš vychovat, jako hrdinství toho, že tady všichni jako budou křičet, nejsou hráči, vemte si hráče ze zahraničí a já se pojívám na extraligu a tady je 98 cizinců, no pro Krista pána. Tyhle to už normálně vemte ty cizince, vyhažte je, nechte tam dva na tým a začneme hrát s Čechama. Jo, ono to třeba rok bude stát za prd nebo dva, ale pak se to prostě nějakým způsobem zase srovná, jako to bylo v roce 93-94, když vstupovali do ligy Židlický, Kaberle nebo já nebo kdokoliv, tak prostě všichni odešli do ciziny a začalo se hrát a ty mladí kluci tam začali hrát a nakonec z nich byli hráči, kteří šli do NHL, ale když nedáte chlapíkovi šanci, aby hrál v nároďáku, tak jak se má jako zlepšit?
Jako, oni ho vemou Švýcaři do ligy a my mu nedáme šanci na národák a vememe tam prostě někoho, o kterém jsem přesvědčený o ničem jiném. To je to, co mě jako tady na tom nejvíc zlobí, jo? Že my furt hledáme, jako, že ty lidi nejsou. Oni jsou, my jim jenom nedáváme šanci, my jim nedáváme tu příležitost. A ty Slováci, ať jsou jakýkoliv, ať mají soutěž jakoukoliv, tak jsou tady nacpaný u nás, já proti nic nemám, a tady je 40 Slováků v extralize nebo kolik, a oni prostě hrajou a my ty svý hráče dáváme pryč a říkáme, oni na to nemají. No, měli by, kdyby jsme nechali hrát a ty trenéři s nimi pracovat. Měli by, prostě měli by jsme ty hráče a ty beky by jsme našli úplně stejně, protože kdyby odehrál 50 zápasů v extralize, tak se to prostě naučí. Mě se hlavě teď potkalo asi 32 myšlenek během toho, co jste povídali. Asi všechny neudržím, ale jo, souhlasím. Jako do těla výborně hraje i Klok. Ten pořád říká, že je to jeho výsada, že byť je skvělý ofenzivní back, tak pořád hraje skvěle do těla, což teda platí. Ano, k němu patří i chyby. Prostě pokud chce být někdo ofenzivní back, podporovat útok, tak musí do toho rizika, musí vymýšlet přihrávky nečekaný, který ho bohužel občas jako nevídou. Fenhal takhle jako hoří všichni ty ofenzivní beci, to jsou naprosté šílenosti, to mi kluci říkali, že kdyby v extralize byli ty borci jako Karlsson, Heiskanen, tak ty trenéři český by je vyhodili, protože prostě to, co předvádějí za díry jako dozadu, je nepředstavitelný v té svázané a přísné české extralize. Nechápu absolutně, že zůstal mimo sestavu Musil, to je prostě, možná řeknu hloupost, ale myslím si, že kdyby Jeřábek neměl adresu Ačko, tak dávno sedí. Protože po tom, co předvedl v prvních zápasech, tak jako to, pardon, ale to bylo prostě hrozný, čas mu šel dolů, taky nechápu, co dělal na první přesilovce na začátku, ve Spartaku je prostě nehraje vůbec a tady, jestli si trenéři mysleli, že v něm najdou toho Jeřábka, jako byl v roce 18, tak jako nebo 19, tak to už prostě bohužel je dávno pryč. Když máte v týmu frajery, jako je Klok, čtvrtý nejproduktivnější obránce KHL, nebo Kundrátka, který řídí přesilovku Třince, který má úspěšnost 35% na extralize, tak to jako sorry, ale to je prostě to jde za trenéry. Nakonec tam teda ten Kundrátek šel na první přesilovku. Jinak souhlasím, že ty defenzivní backy obrovský prostě nemáme. Samozřejmě napadne třeba jméno, jako je Nedomlel, ale to úplně jako asi není pro reprekor i rychlostně. Omlouvám se, jsou tady kolem mě žvoucí Rusáci, tak snad mě je slyšet. Ale jo, je to problém jako výchovy obecně. No. Souvisí to i s tím, čím jsme začínali s Milanem, že prostě ta tvrdost a práce kolem branky má být základ a vůbec to tak není. Jako. Mám pocit, že ty český obránci chtějí všechno řešit kreativně ve smyslu soubojů i hokejkou, ale místo, aby tam šli tělem a tvrdě, tak bohužel se to tak jako neděje. No. Tak jenom v rychlosti. Na turnaji a hlavně teda po turnaji se řešily výkony brankáře Šimona Hrubce. I v komentářích tady máme několik poznámek k jeho výkonům. Ondro, jak ty vnímáš výkony Šimona Hrubce na turnaji? Měl dostat někdo z náhradníků prostor? Jak se díváš i na to nasazení, kdy odchytoval vlastně všechny zápasy? Jo, to si asi nemyslím, že měl dostat prostor někdo jiný. Já jsem naopak jako před turnajem jsme psali, že je správná volba vsadit na jednoho brankáře, protože olympiáda je extra krátký turnaj, který prostě má zvládnout jednička, která bude vědět o sobě, že jednička, že trenér mu věří a že odchytá celý turnaj, pokud se nestane jako nějaká úplná šílenost, což tady se nestala. On jako Šimon Hrubec neodchytal jako, že byste ty prohry mohli na něj hodit. Že? První dva zápasy byly takový smolný, vychytal nájezdy se Švýcarskem parádně, tam jako všech pět nájezdů parádně přečet a jako chytil. No a pak to šlo ale jako do kopru. Český golmani obecně to mají těžký, protože všichni to porovnáváme s výkony, že jo, Dominika Haška v Nagánu a čeká, že takovýhle golmana potřebuješ, aby jsme mohli mít úspěch. Jo, to je pravda. My potřebujeme golmana, který tu branku zavře a který v důležitý zápas to prostě tomu týmu vyčape. A to bohužel Šimon Hrubec po několikátý ukázal, že prostě on to není a zřejmě ani nebude. Měl tu šanci, byl jednička na MS v Rize, nepovedlo se mu to. Je golman, který zazáří v zápase s Běloruskem, kde vychytá nulu, ale bohužel, když je pod tlakem a má zachytat proti Rusákům, nebo v klíčovém zápase, jako teď proti Švýcarům,
tak to nezvládne. Bohužel jako není náhoda, že dostal za poslední dvě utkání 9 gólů. Je v úspěšnosti zákroku je nejhorší na turnaji. I jako čínský golman má vyšší úspěšnost zákroku než on. Nepovedlo se mu to, upřímně nechápu volbu dvojky, proč byl dvojka Patrik Bartošák a ne stabilní repre golman Romanville, který měl skvělou sezonu, je to jednička prostě top 3 týmu KHL v Čelebinsku, dostal přednost Bartošák, i proto si myslím, že nakonec nešel do branky. Kdyby byl dvojka Will, tak si myslím, že by trenéři tu změnu třeba zvážili pro ten zápas, nebo během zápasu s Ruskem třeba, a pak i potažmo dál, ale jelikož to byl Bartošák, který chytá za Chabarovsk, kde má v sezóně 11 zápasů a čísla nějak bůh ví jaký, tak se to asi celý spojilo a nakonec to jako logicky dochytal Hrubec, ale bohužel jeho výkon velký zklamání a myslím, že stejně to vidí i šéfové národního týmu. No tak já to doplním jenom z takových těch praktických věcí. Pokud dostanete třeba ty dva góly slepence po 13 vteřinách a potřebujete to mužstvo nastartovat, tak prostě vyměníte golmana, protože prostě je to nějaký impuls pro ten tým, že s tím chcete něco dělat, že se něco stalo a jako fakt to funguje. Jo? To není tak, že jsem si to teďka vycucal z prstu a že jsem expert, který tady kecá takovýhle nějaký hámotiny, který si jako vytáhne. Prostě je to ověřená věc, že prostě i když vytáhnete jenom golmana, tak to nastartuje tým. Nestalo se tak. Mě volali trenéři, s kterýma jsem pracoval, nebo který znám, a říkali, že to byla prostě chyba. A to je prostě zásadní věc. Pokud neuděláte nic, tak přesně to, co jsme říkali na začátku, to mužstvo s tím Švýcarskem po tom druhým gólu šlo do takové letargie a hráli potom už jenom odezdaně. Tam nebyl žádná rvačka. Vy tam potřebujete Magora, který někoho sundá, sroluje ho, ještě mu vyrazí možná zub a nastartujete ten zbytek toho týmu, který se začnou rvát a změníte obraz té hry a to se v tom zápase nestalo. Sorry, nechci být ten, který někomu chce ublížit, jenom chci říct a dokreslit tu situaci, že prostě když už to neuděláte s golmanem, tak je to blbě. Je to prostě nějaký impuls. Teď třetí golman. Vůbec nechápu, proč tam měl třetí golman z extraligy, proč tam jsou tři golmani z KHL, tam měl být jako druhý golman třeba Will a třetí tam měl jet někdo z extraligy, kdo teďka chytá dobře, který by si to třeba aspoň viděl, jak to vypadá a nějak se tam zapracoval. Teď celkem bylo jasný, že asi Hrubec po těch všech výkonech, který byly fér, tak bude chytat jasnou jedničku. A přeci není vůbec ostuda. Když ho vyndáte v půlce zápasu třeba s Ruskem nebo s někým po těch třech gólech, který dostane rychle a dáte ho na další zápas znova do brány, prostě se to dělá. To je normální věc. Tím nechci říct, že ty trenéři dělali špatný rozhodnutí, špatný volby, dělali to blbě nebo něco. Ale prostě jsou to věci, které jsou standardní a dělají všichni trenéři a z těch ty hráči jsou na to normálně zvyklí. Takže to co říkáš, tak jenom potvrzuju, že prostě ty procenta, ty obdržený góly nebyly úplně dobrý a že mu možná v některých chvílích Šimonu Hrubcovi mohli pomoct. A třeba konkrétně s tím Švýcarskem po tom druhým gólu, prostě tam to je, pak si klekne na třetí, dostane to nad rameno, to je rána, kterou prostě trefil, tam to nikdo neblokoval a je po zápase. Po dalším nazdaru čeká český hokej na medaili od roku 2012. Brankář Šimon Hrubec po posledním utkání dokonce uvedl, že Češi už dávno nejsou hokejovou velmocí a že favoritem toho kvalifikačního utkání bylo Švýcarsko. Milane, jaké je podle tebe postavení české reprezentace v tom světovém měřítku? No tak já jsem ten, jak už jsme se o tom bavili, no, já jsem ten strašně negativista, který vlastně všechno vidí úplně černě. No hele, já to sleduju juniory, já nevím, jestli to je 10-12 let, co jsme jezdili ještě s Michalem Dusíkem a viděl jsem prostě hrát kluky, kteří dneska hrajou v NHL a kteří jsou tam jako hvězdy a viděl jsem Čechy, kteří se tady trápili a viděl jsem 7 let, co tam předváděl Míra Přerost a vždycky se ozvalo na svazu, že to nikdo nechce dělat. Dneska nebo včera jsem to slyšel znova, že nikdo nechce dělat český národák. Co to je za nesmysl? Prostě já dlouhodobě vidím, jak to spěje pryč, jak to jde do kopru. A já to jenom říkám. Já se snažím s tím cokoliv dělat, když trénuju, tak to prostě měnit. A když vidím šikovnýho kluka, tak mu rovnou řeknu, hele, sorry, ale ty už jsi na úrovni, buď běž do Ačka, anebo prostě běž do Kanady, do kanadské juniorky, protože tady už je ti to malý a potřebuješ růst. Jsem, nebo snažím se být těm klukům fair. A úplně stejně vidím, jako ty výroky, které jsou teďka po tom turnaji, že jsme neuspěli, jsou prostě alibistický.
To my všichni víme přeci, že to stojí za starou belu a že už dávno nejsme v první čtyřce a že tady nebojujeme s tím. V juniorech jsme kolem 7. místa, tady už jsme taky kolem 7. místa, 6. jsme prostě v té druhé pětce a bude záležet na tom, jaký tým poskládáme, jak to bude vypadat. Ale především, a to, ať se na mě nikdo nezlobí, to prostě není otázka jednoho výměny, jednoho trenéra a ono se to všechno otočí. To přece je dlouhodobý proces, který se musí nějak začít dělat. A já prostě nevěřím tomu, že lidi, kteří tam teďka sedějí, tak povedou hokej k nějaký změně, k něčemu novému. Prostě nepovedou, protože už jsou tam 10 let a nikam to nedostali. Takže je prostě potřeba nějaká radikální změna. Já doufám, že přijde v červnu, že se najdou lidi, kteří do toho budou chtít jít, ať jsou jakýkoliv, tak ta změna prostě bude k dobrýmu. A to, že jsme se propadli, to je naprosto zřejmý. To už vidějí úplně všichni. A myslím si, že kdo to nevidí, tak strká hlavu do písku a nechce prostě asi přiznat něco, že prostě Extraliga 98 cizinců, pomalá soutěž, všichni kritizují. Prostě já ji vidím tak, já mám Hýbla a další rád, to jsou kluci, s kterýma jsem hrál, ale tam prostě mají být mladí kluci, kteří prostě budou hrát rychlou soutěž, kde se budou řezat. A říkám, bez toho, že bychom s tím něco udělali, tak můžeme hledat další Pešány nebo další Říhy a další trenéry a stane se víceméně to samé, co se stalo. My potřebujeme prostě radikální změnu a to, co jsi říkal na začátku. Propadli jsme se někam, kde jsme vůbec bejt neměli. Všechna ta hodnocení mi přišla taková fakt jako čistě alibistická. Jako hodně mě překvapilo, když Šimon Hrubec řekne, že favoritem bylo Švýcarsko. Já si myslím, že pořád, i když Švýcaři na nás teď jako v poslední době umí, tak Švýcaři by ještě neměli být jako bráni, že jsou vyloženě favorit v utkání s námi a zvlášť po té základní skupině. A mě to přijde potom takový nějaký jako omlouvání si toho, že se to nepovedlo, nebo toho nezdaru toho vypadnutí. Samozřejmě, že se nepřibližujeme už ani top 5, nebo jsme za top 5, ale obecně, když se dělám na ty utkání, tak nám možná paradoxně svědčí, když budeme hrát proti Rusům, proti Slovákům, to jsou aspoň koukatelné zápasy a nějakým způsobem se na to jako fakt dá dívat a je to zábavný, ale jakmile hrajeme proti Dánům, Švýcarům, možná i někdy Švédům, a nebo Němcům, když jsou ve své formě, tak už to prostě strašně bolí a bude to bolet. Už jsme to říkali tedy před turnajem, že každý ten zápas bude v té základní skupině těžký a myslím si, že to bude takhle prostě i do budoucna, i na mistrovství světa, každý zápas proti takovýmhle týmům bude strašně bolet, ale nechci říct, jako že by některý z těch týmů, který se jmenoval, já nevím, Švýcarsko tak dále, měl být ještě jako favorit v utkání s námi, to jako vůbec ne. Ale prostě budou to už boje a už jsme tady v téhle skupině těchhle týmů. Pardon, mě to tady jenom přeskakovalo. No, hráči, trenéři po zápase několikrát použili frázi nalíme si čistého vína. Jako, že tady už nepatříme, to je prostě... Filip Šán řekl, že bychom neměli na turné odjíždět s tím, že když se nepřiveze medaile, tak to je zklamání. Tak jsme jako otevřeli s tím rovnou v té mixzóně debatu, tak jako s čím teda jako chcete jezdit na turné? Jakože už teda nebude cíl medaile, už budeme spokojeni a plácat se po ramenu za to, že uhrajeme čtvrtfinále. Jako tohle chceme, tohle je ta cesta český hokej. No, jo, jasně, jakákoliv medaile si myslím, že bude to čím dál tím vzácnější, což už teď je, že jo, je 10 let od poslední plasky. Nemyslím si, že změna trenéra, která si myslím, že přijde, protože Filip Pešán si myslím, že po tomhle musí skončit, jako tam není jiná cesta. Myslím si, že jak napsal kolega Zdeněk Enda, kdyby byl chlap, tak to ukončí rovnou včera, tak vezme tu svoji hrdost a řekne, chlapi, podělali jsme to, bylo to špatný, je to nejhorší výsledek za 92 turnajů světových, končím, nesplnili jsme to. Jsem přesvědčený, že kdyby to vedl třeba Martin Straka, tak tohle udělá, Filip Pešán tohle neudělal, řekl, že si nechystal řeč na po prohře se Švýcarskem pro tenhle případ. Myslím, že skončí. Nemyslím si, že s příchodem nového trenéra přijde nějaká změna, ale o tom to není, že jo? To ani jako nečekáme. To směna národní trenér neurčuje směr celého českého hokeje jako takového a výchovy, to vůbec ne. To ale určuje Filip Pešán jako šéf trenér svazu a zase se ukázalo, že prostě sám jako neví, kudy ta cesta vede a bohužel není ani jeho osoba v Česku respektovaná. Není to osoba, která když řekne půjdeme tudy, tak ostatně ho budu následovat. Bohužel. A ještě chci říct jednu věc, že i kdyby se přivezla medaile, tak by to neznamenalo, že všechno je u nás naraz takhle udělá, je to parádní, všechno skvělý růžový
ale myslím si, že by to vlilo novou krev do těch žil českých hráčů, trenérů, chuť do práce a trochu by to vyvětralo to dusno, který tam je a i ten tlak, prostě to čekání. Mě napadla paralela se Spartou v hokejovou. To je úplně stejný prostě. Tam, kdo přijde trenér, hráč, tak to ty lidi strašně svazuje. To čekání na všechny to dejchá a úplně stejný je to i tady v tom nároďáku. Každý ví, tyjo, tak zase, co bude, no, když nebude medaile, zase budou ty novináři se v tom rejpat a co dělat jinak a co je špatně a proč se to nepovedlo, co jsme uhráli špatně. A bohužel v tomhle kruhu se motáme 10 let a jako těžko nám z něj ukáže cestu, i když to bude Mike Babcock nebo kdokoliv jiný. No, já jenom doplním ty věci k těm, jestli jsme na úrovni. Švýcaři mají v NHL 13 hráčů, my 13 kluků, kteří tam naskočili, my máme 30. Takže i v tomhletom obrázku prostě my jsme zatím furt nad nima, tak jak říkal Petr. Měli bychom být nad nima. Jiná věc je, jaký tam hrajou ty hráči, v jaký kvalitě, na jakých lineách a tak dále. Ale co mě víc jako dráždí je, že ta švýcarská liga je prostě opravdu dobrá. Jako. Tam ta je rychlá, svižná, prostě hrajou tvrdě do těla, dobře brusle. A my jsme to viděli, tam prostě oni fakt jako přišaltovali, přidali 10%, 15% k tomu výkonu, který jsme viděli v základní části v té skupině. A najednou my jsme prostě tahali nohy, byli jsme všude později. Teď nás to psychicky svazuje. Jo. A je asi pravdou, že Filip Pešan, pokud by v tomhle stavu, které je, to měl vzít, já jsem to řekl už a několikrát opakuju, já nejsem proti velkým výměnám trenérů, já nejsem ten zastánce, že se rychle změní, protože se nezmění vůbec nic, ale tady by se měl zachovat sám jako chlap a odstoupit, protože on, tak jak říkal Ondra, on vstoupil do českého hokeje na třech pozicích, vlastně všechny zkritizoval, jak to dělají blbě, jak vlastně jsou, jak to všichni do téhle doby dělají blbě, jak jsme špatná společnost, jak tohle tam město. A pak prostě přijede na ty turnaje a nevyhraje vůbec nic. A ještě udělá nejhorší výsledek. Takže to trochu souhlasím s Ondrou, že tam by asi mělo dojít nějaký sebereflexy a prostě říct, hele, takhle to dál nejde a já to chápu a jdu od toho a začnu zase někde prostě dělat věci tak, jak se mi chce a jak to má být, jo. Ale nepočítám s tím, že by to takhle jako proběhlo. Jo. Takže si myslím, že spíš dojde k nějakému jako odvolání a nebo tam budou licitovat, jestli ještě dohrát nebo ne. No. Sám jsem na to zvědavej, jak se to nakonec jako vymotá. No. Přesně tak, ještě k Filipu Pešánovi. Já bych se ale třeba vůbec takhle, po takovým výsledku by skončit měl jednoznačně. Je to nejhorší výsledek v historii. Ale já bych se vůbec nedivil, kdyby ještě nějakým způsobem v té pozici se trval, byl by teda ten tlak ještě jako obrovský, anebo třeba ti asistenti, že by to nějakým způsobem převzali, ale zkrátka i třeba ve Švédsku, že Garpenlev měl šílený mistrovství, v té pozici zůstal a u nás je teď ta situace je taková, jenom abych to přiblížil, bavili jsme se o tom už na jednom z podcastů s Robertem Zárubou, že vlastně Král končí po sezóně, bude nová volební konference novýho předsedy a předseda Nebude, protože všichni tři viceprezidenti ohlásili, že to povedou oni. To znamená, odstoupí předseda a oni žádný změny nechtějí. A to je to zásadní. To, že odstoupí prezident, neznamená, že ty tři, kteří tam jsou, nepovedou český hokej dál. Takhle to je zatím nastavený, což... Jo, a myslel jsem, že nový prezident právě bude navrhovat nového trenéra a že pak teprve bude jako nová šance na to tam někoho dosadit a že možná ještě tady tenhle šampionát teda by byl v nějakým provizoriu a myslím, že lidi už by byli teda úplně naštvaní. A tak čekal jsem to trochu jinak. No a co se týče jako potenciálních kandidátů, tak jsme to taky nakousli, já vlastně ani nevím, kdo by tam teď jako mohl to takhle narychlo, protože všichni mají rozjetý sezóny, bavili jsme se tady už několikrát, myslím, o Hořávovi, o Rulíkovi, ty jsou teď prostě ve svých klubech. Možná mě trochu napadl Pavel Patera, když by si právě k sobě vzal třeba jako asistenty Rulíka, kteří by to po playoff ještě jako zvládli, že by rozšířili ten realizační tým, třeba tohle mě napadlo, anebo Václav Prospal, jo, tenhle ještě kandidát, ale jinak jako já teď opravdu moc nevidím, kdo by to mohl takhle narychlo převzít, takže jak já bych se fakt nedivil, kdyby to ještě prostě v nějakém provizoriu bylo i na mistrovství světa, ten tlak už by byl teda jako úplně šílený. Takže možná i proto Filip Šán sám zatím neodstupoval a neřekl, nebo chodil do stolu, že končí, protože on to asi taky sám neví teď, co bude. To je prostě tak nejistá doba tady ohledně postoje kouče národního týmu, že možná i tohle může být rozvyslet, vysvětlím.
Prezident svazu Tomáš Král dokonce mluvil i o případné variantě ze zahraničí na post trenéra reprezentace. Je podle tebe, Milane, tohle cesta? No, to je, znovu, my prostě hledáme jako rychlý řešení nápravy. Rychlý řešení nápravy neexistuje. Prostě je to dlouhodobý proces, který nějak musíme začít a někam ho vést. A mě úplně uráží, když tady my se furt školíme, já jsem trenér B licence, ještě máme A, který to jako studuje. My tady furt něco studujeme, my musíme mít nějaký body, kde nám s prominutím tady svaz říká, co máme všechno prostudovat a co máme vidět. Háže nám na hlavy nesmyslný pixely s vědomostma a ty český trenéry nikdo nechce, ty nikde nejsou. Prostě tady my jako studujeme a ve finále přes ty všechny studia vám řekne prezident, no já vemu někoho z zahraničí, protože tady nejsou trenéři. Ale jsou tady zase ty trenéři, zase tady by se někdo našel, kdo by to dělal. A bude to dělat úplně stejně jako Filip Pešán, anebo líp, to je úplně jasný. Ale prostě my musíme začít především jako dlouhodobě nějaký proces změny toho, co se tady děje. A to, jestli nějaký trenéři jsou, no jsou, proč by to nemohl dělat Hořava, proč by to nemohl dělat Varaď a těch men, když začneme, je tady v Německu byl Gross, taky je to Čech, který tam trénoval Mannheim nebo koho. Vy ve finále ty trenéry najdete, ale jde o to, že prostě jedna změna bude prostě jenom kvůli tomu společenskému tlaku, který teďka je enormní. A s tím souhlasím, že prostě Filip Pešán asi už kvůli tomu tlaku a aby to trošku taky se z něj spadlo, tak by to dělat neměl. Ale na druhou stranu, co pak Martin Straka a Jarda Špaček jsou nějaký trenéři, který mají za sebou prostě odtrénovaný sezóny, to by tady dřív vůbec neexistovalo, to by tady vůbec nebylo. Ty kluci prošli obrovskou kariérou, kterou mají jako hráči a já si toho vážím, že oba dva znám, ale my fakt potřebujeme trenéry. Kanada jede na olympiádu a má tam hlavního trenéra a on má k ruce 3-4 další hlavní trenéry z NHL. To nejsou žádný jako kluci, kteří prostě dohráli před 5 lety a teď tam jako jdou. Ne, to jsou moje trenéři se vším 10-letou, 15-letou praxí a ty tam přicházejí. A to my potřebujeme. A mě to osobně taky překvapilo, když Filip Pešán si vzal tady ty dva kluky a nemá tam žádný jakoby starší dozor trenéra, který mu řekl praktické věci, které jsou, protože on trénuje třeba 10 let, ale tady jsou trenéři, kteří jenom 20 let, a kteří mají prostě absolutně jinou zkušenost. Viděli jsme to u Ládi Vůjtka, který prostě tam přišel jako nonchalantní pán na konci kariéry. Ale ten chlap tam prostě byl a sám, pomyslel si to přizná, já udělal tady chybu, protože jsem prostě neměl tu informaci, kterou jsem měl dostat a asistenti mi třeba neřekli. No to je přesně o tom. Vy potřebujete mít trenéra, který to má hlavě srovnaný a prošel spoustu bitev a dostal na prdel a taky ale někdy vyhrál. Že? A my tam jako za každou cenu zpáme jaká nový jména, který si jako objevujou, ale my fakt potřebujeme trenéra nějakého praktika. Měli byste tedy v hlavě kandidáta, kdo by se hodil na místo Filipa Pešána. Hodně se mluví o Václavu Varaďovi. Co si ty o tom myslíš, Ondro? Já si myslím, že Václav Varaď to nebude. Ten už byl oslovený teďkom před olympiádou a odmítl to, co mám informace, takže pochybuju, že to vezme teď. Nějaké tipy mám, ale upřímně, jako mě by se líbil trenér zahraničí. Nebyla by to žádná dlouhodobá práce, byl by to trenér třeba na jeden turnaj, případně na rok a půl, který by to tady nějak poznal, přišel by zvenku. To je pro mě zásadní. Přišel by zvenku, nebyl by zahlcený těma českýma půdkama, těma vazbama, klasika česká ruka ruku myje, tenhle dluží něco tomu, tak vezme tohodle, co se tady pořád jako u nás děje. A opravdu by chodili hráči do repre čistě na základě aktuálních současných výkonů. A bylo by úplně jedno, jestli se jmenuje tak nebo tak prostě. Takhle to mají teď Slováci, kteří jsou nadšený z Kedega Ramseyho, který přesně tohle dělá. Vzal tady do repre, nikdo to nechápal ze slovenských expertů, že vzali do repre hráči, jako jsou Takáč nebo Zuzin, kteří jsou prostě 30-letý kluci ze slovenské extraligy. Ale on přesně věděl ten kouč, proč je bere, protože sledoval během sezony v extralize během několika sezon. Tak je vzala, hraju jim tady prostě parádní turnaj a jsou zaslouženě v semifinále.
a nemůžou si vynachválit ten přínos toho trenéra, který fakt došel zvenku a prostě dones čerstvý vítr, byť mu je přes 70, tak jako evidentně podle svých metod je progresivní, což mi přijde jako vtipný spojení, to je u nás zažitý jenom jako čistě pro mladý kouče, což teda úplně není. Ale tohle by se líbilo mně. Myslím, že se bude hodně mluvit o Miloši Hořavovi a případně, jak už tady padlo, Radim Rulík, možná Pavel Patera, ale to je podle mě ještě brzo. Jako. Já jsem zastánce toho, že krepre má jít dotový trenér a ne se krepre učit, což je teda případ z mýho pohledu trochu i Filipa Pešána. No a ještě, jak jsem zmiňoval Václava Prospala, tak jsem se díval vlastně, byl asistent, že u národního týmu teď taky nedávno, takže ten už se jako nějakým způsobem k tomu přičichl, tak čistě teoreticky, když by to teda nebylo úplně, bylo to teď těsně před mistrovstvím, tak je volný, opravdu by třeba i on mohl. A já teď jenom to ještě doplním, jenom s výhledem na mistrovství světa, ať už tam bude jakýkoliv trenér, tak já si jenom přeju, ať prostě tam teď jedou mladí kluci, hladoví, kteří třeba teď moc nehráli, ať tam jede třeba Bliml, Flek, i ten chlapík, uvidíme, jaká bude chuť hráčů z NHL, doufám, že třeba jednu lineu do toho útoku tam poskládáme, že někteří kluci, kterým byla odepřena ta olympiáda, takže třeba přijedou a budou mít chuť, takže by mohli hrát jako ty hlavní liney, ale už prosím vynechme teď na chvíli, na jednu velkou akci třeba Kováře, Řepíka a tak dále, ty kluky, který teď jsou úplně s tím semletí prostě a zdrcení a já si ani myslím, že ani moc asi o to stát nebudou, nebo Červenka, že by jel, nebo Krejčí, nepředpokládám, že by jel mistrovství světa, ale pojďme udělat ten tým úplně jiný, takový zajímavý, myslím si, že čtvrtfinále snad uděláme prostě i s takým svěžím týmem, kdy to jako hodně omladíme, občerstvíme a aspoň nás to bude jako bavit se na to dívat a bude to energický hokej, doufám, a uvidíme potom, jaký bude ten výsledek. Ale pojďme to hlavně obměnit, protože teď jsou ti kluci všichni zatížení tím neúspěchem a je vidět, že jsou prostě s tím semletí a unavení. Takže doufám, že to trošku jiný. Já bych vzal prostě ty nejlepší, možná Ondra má trochu pravdu, že v tom svázání se tady těma půdkama různě jaký někdo na někoho naštvaný a tady ten řekl tohle a tamhle jste řekl tohle, že by to pomohlo, ale já si myslím, že především je to o tom, aby ten trenér byl silná osobnost, která jako dokáže ty kecely kolem prostě odstřihnout a nechat si svůj pohled na ten hokej a postaví si to tak, jak on bude chtít a dokáže si zatím stát. Jo. Mě prostě strašně vadilo celkově ten vstup Filipa Pešána a přitom já proti němu nemám vůbec nic, ale vstup do českého hokejového prostředí s těma nadávkama, nebo ne nadávkama, ale urážkama všech trenérů, jak to dělají blbě a všechno. A to prostě já, když vidím ty starý matadory, který mají za sebou leta praxe v Rusku a kdekoliv, tak to prostě neudělají. Prostě přijdou pokorně, přijdou k nároďáku, jsou na to připravení a vědí, co je čeká, jako jo. A není tam vůbec žádný problém s tím, že by tam někdo křičel, jestli Láďa Vujtek měl nějaké emoce nebo neměl emoce. Prostě. Jo, to je o tom, aby ten trenér prostě byl osobnost. A je úplně jedno ve finále, jestli si tam dá 4 asistenty hlavní trenéry a oni mu budou říkat a on se s nima poradí na střídečce, ale to musí být člověk, který tam opravdu chce vzít za sebe ty nejlepší hráče a ne ty, který mu tam někde agent nebo někdo jako podstrčí, že bylo dobrý vzít tyhle. A k těm výběrům těch hráčů, když se podívejme, Filip Pešán měl 3 výběry různý. 3 výběry na 2 na EHT a teď na olympiádu. Ani s jedním neuspěl. Jako. A to už není náhoda. To je další věc. Jo. Musíme si prostě sednout po té sezóně a říct si, chceme dál mít jako Petra Nedvěda jako toho generálního manažera nebo si to bude rozhodovat trenér. To jsou prostě věci, které prostě nás čekají. Proto si myslím, že je potřeba to jako začít řešit jinak a zhodnotit si, hele, vyšlo to, nevyšlo to, bylo to dobrý, nebylo to dobrý, byly tam alibistické jako věci, nebo nebyly a prostě jít nějakou cestou, která je třeba i česká, naučíme se trochu jako světových věcí, ale trošku si najít vlastní pozici zase v tom hokeji a držet se, jo. Protože teďka my skáčeme zleva doprava od Finů po Švédy a od Ameriky po Rusko. No. Takže je potřeba hledat tu českou cestu, hledat prostě ty trenéry, kteří tady jsou, pracovat s nima a dávat jasně najevo, co si přejeme a co bychom chtěli. Na závěr dnešního podcastu se ještě musíme podívat na ostatní týmy. Slováci zaútočí
na druhý pokus na historickou medaili z olympiády, když otočili utkání s Američany a v nájezdech stanovili konečný výsledek 3-2. Ondro, co říkáš na jízdu Juraje Slavkovského a spol? No, jsou neskutečný. To je, už před turnajem jsme jako Slováky chválili za to, že se nebojí tady vzít mladý kluky. Věděli, proč je berou. No, jako Slavkovský Němec budou v velice vysoko v letošním draftu. Jsem zvědavý, kam ještě dostanou. A konkrétně Slavkovský, tyjo, dneska jsem poprvé fakt jako důsledně sledoval, seděl jsem celý zápas na tribuně a sledoval jsem ten zápas jejich. A musím říct, že na 17letýho kluka, jak oplývá sebedůvěrou, jak si věří úplně jako neskutečně, jaká dělá správná rozhodnutí v ty momenty, ví kdy přibrzdit, kdy zrychlit, kdy udat oblouček do vlastního pásma, nechat spoluhráče vystřídat. Prostě úplně jsem byl z něho pav. S Bůhama jsme se bavili, připomínal nám trochu Mariana Hosu tím svým stylem hry, možná ještě víc fyzičtější a skvěle se orientuje kolem branky, ale ta jeho taklička před gólem, který dal, pak se chvíli hrálo dál, pověsil to do víka americkému golmanovi. Neskutečný, úplně jako zírám. A ještě bych chtěl, vlastně napadla mi během toho jedna myšlenka, že bavili jsme se o těch mladých hráčích v extralize, o těch cizincích, tak říkám si, jestli paradoxně díky tomu, jak je slovenská liga hrozná kvalitou, tak jestli to trochu neprospívá tomu, že tam zkrátka dávají prostor mladým hráčům, že si to můžou dovolit. Protože ta liga je tak špatná, ta stojí jako tak zaprt, že prostě tam ty mladý kluky dáte, i když jim je 16-17, tam jich je mnohem více. Vemte si, my žádný ty mešáry a tyhle ty mladý talenty prostě nemáme u nás. U nás je Jiříček jeden, 2 roky před ním nikdo, 2 roky po něm zase nikdo prostě nebude. A upínáme se úplně jako k jednotlivcům, což je šílený prostě v českém hokeji. A tam to ty kluci zvládají, protože se otrkají a když hrajou od 16-17 mezi chlapama, tak strašně rychle dozrajou a prostě pak vynikají a už v 18 jsou úplně někde jiné, než prostě kluci 18 letý u nás. Nevím, možná je to hloupost, ale říkám si, že by na tom třeba taky mohlo něco být. A tady to hodně je ta Nitra, že jo, kde je ten odkud je Šimon Němec, myslím. Tam hraje hodně těch mladých kuků. Ale je to prostě o tom, že dřív, když byly tréninkový střediska mládeže v nějakých těch, já nevím, 90. letech, tak prostě ten klub, automaticky ty šikovní kluky mladý, tam zkoušel, dávali je tam, dávali jim šanci na čtvrtý léně. Dneska na čtvrtý léně jsou cizinci, jo. A když viděli, že ten kluk dál na sobě pracuje, tak ho posunuli do třetí, do druhý a takhle na sobě dělali. Dneska dorostu vám odejde 50 kluků do zahraničí, protože jako necítí šanci, že by mohli hrát za juniorku a nechtějí hrát tady dorost. A ještě rodiče jim řeknou, hlavně ono je to možná lepší, že se naučíš anglicky. A takže odejdou. My máme pak nekvalitní ty mládežnické soutěže a vlastně ještě se za ty hráče, kteří nakonec vypadnou, musí zaplatit ty kluby. A oni je nechtějí hrát a to by mělo být úplně obráceně, že jo? Ten Čech by měl být nejlevnější a toho by si měli vzít. A kdyby v té sezóně protočili 4, tak se vůbec nic nestane, najdou jednoho a jede se. Ale my prostě jim fakt nedáváme vůbec žádnou šanci. My tady tlačíme, já si jenom vzpomenu na fakt jako 2 roky zpátky šance Liga byla nesestupová a tam byli sami 40-letí lidi, jako tam se pohybovali hráči, kteří byli totálně za Zenitem a vůbec to nepřineslo to, co říká Ondra, jako ty mladý kluky, kteří tam byli, a to pozor, a to svaz jako chtěl, aby tam hráli ty mladí. Takže oni to jako uzavřeli proto, aby tam hráli ty mladí. A ty majitelé těch klubů tam narvali 40-letý vysoužilý extraligový hráči, že na ně budou chodit lidi. A ty mladí vůbec nehráli. No to je úplně obráceně. Jo. Takže ono opravdu jako hledáme jako jehlu v kupce sena, ale prostě ono to fakt smrdí od zhora. Je to tam blbě udělaný, blbě se o tom přemýšlí. A já do dneška nechápu, jak se vyplácí šance lize tomu klubu dávat někomu 100 tisíc nějakému vysoužilému veteránovi, který tam teda pobaví lidi, a než dát 15 nebo 20 tisíc juniorovi, který ho můžou ještě prodat. To mě prostě hlava nebere. Jako. No, ale je to prostě tak. A to, co říkáš, já toho Šimona Němce se Slavkovským sleduju delší dobu, protože Slavkovský hrál v Hradci a my jsme proti němu hráli s dorostem a on pak mi vlastně trenéři Tomáš Martinec mi říká, hele, my ho asi neudržíme, on půjde pryč do toho Finska, a pak jsem ho neuviděl v nároďáku a říkám si, jo, to není brzo, no není brzo, no, prostě oni ho tam hráli a on hraje.
No, a prostě vybrali si hráče a s tím hrajou. No, my jsme si tady vybrali Rouska, vozili jsme ho jako tašku sebou na nároďáky, pak měl koleno špatný, dneska tam nehraje a takovýhle případů prostě. Já jenom připomenu třeba Slováci na mistrovství 20 letej, myslím, brali medaily ve Švédsku, myslím, a hrál výborně Reva, jo. Jsem neviděl jako je výkon, jako fakt. No. Dneska kde je Reva, prostě se někde upil, nebo já nevím, co kde dělá, někde v Přerově, nebo kde je v Porubě, ten klub prostě to úplně zabalil, to byl talent fakt jako na úrovni hokejisty Montreal Canadiens, jako. A zmizel takovýhle hráč, takže já bych přál tomu Slavkovskému, aby se prosadil, aby hrál a Slovákům, aby měli čím dál tím víc takových mladých, který budou prostě jim pomáhat, protože dneska jsem to viděl, ten zápas, a oni srovnají 43 vteřin před koncem, i když je pravdu, že Američani tam měli ty kuci z NCAA, ale srovnali to a pak prostě měli přečíslení v tom prodloužení a nakonec na penalty vyhráli. Pěkný zápas, fakt pěkný zápas. Dál postupuje také sborná. Rusové v posledních letech trošku změnili styl, už tak nepřehrávají slabší soupeře, teď vlastně udolali Dány 3-1. Milane, je podle tebe sborná stále největší adept na zlato? A co říkáš vlastně na tu trošku na tu částečnou proměnu té hry, té koncepce, kdy už to není tato totální ofenzíva, ale i Rusové se zaměří i na defenzivu a vyhrávají vlastně těmi nižšími rozdíly. Pro mě jsou favoriti Fini, to řeknu na začátek. Rusové hrajou hodně, na tom úzkém hřišti hrajou hodně silově. Viděl jsem to už na loňském šampionátu, ale jsou strašně nevyspytatelní. Někdy hrajou úžasné části zápasu a někdy úplně jako vypnou a hrajou úplnou prdlačku. Jako. Takže oni jsou v tomhletom jsou strašně nečitelní, ale ta základna ruská těch hokejistů a ta tradice, která je tam obrovská a výchova, která je prostě totálně tvrdá v tom, abyste se prosadili, tak prostě produkuje nějaký hráče, kteří jsou schopní v té mezinárodní úrovni hrát. Dneska podle mě dal gola Vojnov a ještě druhý back a ten Šipašov, který je tam braný jako vlastně nejlepší útočník. Ale celkově ty Rusové odklon od nějaký totální ofenzivy bych řekl, že je daný jenom tím, že prostě se hraje trochu jiný styl hokeje, že už tam nemají takovou jako individuální převahu, jako je Malkin, Ovečkin a další, a že musí prostě hrát trochu jiné hokej a oni to vědí. Jako. Takže prostě hrajou trochu jiný styl, mají dobrý backy, celkem fakt jako obstojný. Překvapil mě v těch prvních zápasech dvou Fedotov, i když pak proti nám zase úplně dobře nechytal. Takže na ně jsem jako zvědavej. No. Na ně jsem zvědavej, jak budou vypadat a jak se k tomu postaví dál. Ale pro mě jako jediný favorit je fakt Finsko. Plně souhlasím taky. Pro mě Finové stále jsou jasný adept jako na zlato. Samozřejmě Rusko bude hrát taky o medaile. Je to další velký adept, ale Finsko, když jsem dneska viděl, třeba když jsem viděl prvních pár minut, tu první desetiminutovku, tak Švýcaři jako nastoupili doby dobře na Finy. Já říkal jsem si, že ježiš, já vidím zápas skoro, jak jsme hráli my proti Švýcarům, že to bylo podobné, že Švýcaři nepouštěli vlastně vůbec do těch nebezpečných prostor Finy, ale pak Finové jeden, řekněme, šťastný odraz, dorážka do prázdné branky, a pak hned další gól a už se to vezlo a Finové jsou podle mě momentálně nejlepší na světě v tom, že určují jakoby to tempo hry nebo kontrolují ten zápas, a to potom úplně bylo vidět proti těm Švýcarům, že jakmile dostali ty dvě branky, tak už se z toho prostě nezbráborali. Naopak my, když jsme sice dali první branku, tak pak hned přišly ty dva slepené góly a naopak jsme se položili a my jsme toho, aby jsme ještě víc do ní bušili a víc byli aktivnější, tak jsme vlastně ustoupili. Ale Finové se do toho dostali a přesně ten výkon, který předvedli, tak to je prostě ten playoff hokej na všech vrcholných akcích, takže pro mě Finové jsou jednička na tomhle turnaji a zase to převedli proti Švýcarům. Pro mě už byly taky před turnajem Finové jako hlavní adept na zlato, byť jsem si říkal, jak ten rychle sled zápasu zvládnou jejich hráči, protože přivezli zase hodně zkušený tým, jeden z nejstarších na turnaji. Ale daří se jim to parádně. Mě na Finech strašně jako fascinuje ten jejich herní styl. Za prvé ta defenziva, ta je prostě neskutečná. To jak oni dokážou bránit
střední pásmo, to se nevidí. A za druhé, nevím, jestli to popíšu správně, ale je to to, jak hrají pospolu. Jak jsou ty kluci pořád strašně blízko sebe. Jak překonávají střední pásmo. Jak obránci, mezi obráncem a útočníkem nevzniká zdaleka taková díra, jako to je třeba u nás. Oni opravdu jedou všech pět hráčů pospolu a na krátké přihrávky se dostanou do útoku. To, u nás je tohle absolutně věc nevídaná a vlastně ani nevím, jestli na to máme správný hráči, jestli toho můžeme docílit, ale jestli takhle budou hrát, jak hrajou doteď, tak si myslím, že tady jako nikdo neporazí zatím. Jo, Finové mají tenhle styl, kdy já jsem viděl nějaký 19 a 20 U19, U20 a Finové takhle hrajou všichni. Hrajou prostě dobře v tom, že i obránci jdou s tím útokem strašně rychle a jsou jako pěst, která jako jde pohromadě a může spolupracovat nahoru, dolů, zpátky, dopředu, zpátky, na druhou stranu. A když se dostanou do toho pásma, tak prostě zapojí ty obránce nejen tím, že si obránci mezi sebou nahrajou, ale taky se stane, že já jsem viděl ten zápas na Eurosportu, myslím, Švédsko-Finsko, kde Švédové vedli 3-0 a tam dokonce jsem si někde přečetl nějaký novináře, který psali, že potřebovali nějakou remízu, takže vlastně to byla remíza. No já když jsem ten zápas viděl, tu druhou třetinu, kde tam uspal ten Fin, uspal jednoho ze Švédů loktem, jsem říkal, ten člověk, který to napsal, tak to musel koukat úplně na jiný hokej než já, protože tam bylo asi 30 faulů během jedné třetiny, Finové prohrávali 3-0 a přišli do té třetí třetiny. No co tam předvedli za kolotoč, to bylo prostě něco. Back, klička, prd, gol, pak dva dotlačený, 3-3 a šlo se do prodloužení. Jo. To byla rychlost, pěkný to bylo, fakt. A to je to, co říká Ondra i Petr. Prostě ta rychlost hry Finů a to vedení toho zápasu je na jejich straně a ty ostatní jako trochu zatím pokulhávají. No. Takže nás čeká ten poslední zápas Švédsko-Kanada. No, tak to jsem taky zvědavej, no, jak Američani vypadli a Švédi musí napravit mistrovství světa, no. Na závěr ještě taková kasířská otázka, co říkáte na výkony rozhodčích, protože mně přijde, že prakticky v téměř každém zápase dojde k takové nějaké diskutabilnější situaci nebo vysloveně k chybě docela závažné. Možná, Ondro, jak ty to vidíš přímo v dějišti? No, jsou mizerný. To je jako, hodně jsou kritizovaný rozhodčí v extralize, ale to, co vidím tady za těch hodně zápasů, co jsem teda odsledoval, tak je strašný. A přesně jak říkáš, jako každý zápas vidíte nějakou fatální chybu. A jsou to rozhodčí zkušený, jako Rusák Goffman, který byl i tuším v NHL, tak píská úplně jako otřesně. Další taky Lotyš, který pískal jeden z našich zápasů, úplně hrozný a jako takových je tady hodně. Bohužel Amerika tady poslala rozhodčí, kteří pískají jako rybníkovou ligu, čímž pískají Eastpool za Kirik, což nejsou tady nikdo z NHL ani AHL a bohužel je to znát. Tady poslali fakt jako třetí sled svých arbitrů a bohužel, no, je to velký zklamání a trochu, nechci nějak to volit velká slova, ale je to trochu dehonestace toho celého olympijského turnaje, ten výkon rozhodčích. No já si musím přidat tady v tom, protože v některých, když vidím ty hokeje, některé rozhodnutí, já vlastně čekám, co se stane, kdo půjde ven, nejsem u toho, takže nevidím úplně přesně to, co vidí oko diváka nebo experta, který sedí v té hale, ale já vždycky jako trhnu, co se vlastně stalo. Některé věci byly slyšet i v komentáři Roberta s Martinem, který se nebyli schopni shodnout, kdo půjde ven, nebo kdo, co to mělo být za výklad pravidel. Jo. Takže v tom má Ondra pravdu, že i já se v tom trošku hledám a to si myslím, že jsem hodně jako nejsem tak radikální u těch rozhodčích, jo, že ho dokážu hodně omluvit, protože těch zápasů nejen dorostu a juniorech, který buď, nebo dorostech, který kaučují juniorech, který vidím a který vidím v extralize a všude v šancelize, tak vidím spoustu zápasů, spoustu rozhodčích a tady to je fakt hrůza. No. Tak jo, já myslím, že to bylo zase vyčerpávající. Z dnešního Hockey Focus podcastu je to všechno. Pánové, já vám moc krát děkuju za dnešní debatu. Taky díky. Díky za pozvání. Běžím na tribunu za 40 minut. Kanada, Švédsko. Taky díky moc a děkuju hlavně Ondrovi, že si udělal na nás čas v Pekingu. Díky za pozvání.
A díky taky vám, že nás sledujete a posloucháte. Připomínám, že všechny naše podcasty najdete na webu čtsport.cz, ve všech podcastových aplikacích nebo na YouTube. Mějte se fajn.